Měli bychom vám představit pokus elektrolyze a budeme potřebovat sůl, vodu, kalínku, žičku, generátorové elektrody 1 plus a 1 minus, 12-voltovou baterii. Co udělám je, že si nasypu sůl do prázdné kalínky. Pak do ní naliju vodu. S připraveným roztokem dáme plusovou anodu a zapornou katodu. Zapneme zdroj stejnosměrného napětí. Podívejte se, elektrolyza probíhá. Na zaporné se dělá vodík, na chladné se dělá chlor. Kyanská sůl reaguje s vodou za vzniku hydroxidu sodného, vodíku a chloru.